Přátelé, jdeme si trošku hrát víc s tou lineární kombinací, kterou jsme jako pořešili v tom předchozím videu. Tak, naším úkolem, nebo to co, to, co občas je potřeba udělat, je, že máte nějaký vektor U třeba, který bude mít složky 5, 7 a nějaký jiný vektor V a nějaký jiný vektor 2 v, který budou mít složky a tady si dáme 3, 2 a tady si dáme 2, 4, 2, 5. Jo? Tak. A naším úkolem bude napsat vektor U jako lineární kombinaci vektorů V a, lineární, a dvojité V. To znamená, chceme učko jako lineární kombinaci vektorů V a dvojité V. To znamená, že chceme najít ty koeficienty. jo, to znamená, jakými čísly musím vynásobit vektor U a V, teda, pardon, vektor V a dvojité V, abych dostal vektor U, jo? Či když bych si to napsal, tak třeba A krát vektor V plus B krát vektor dvojité V se má rovnat tomu vektoru U. A já potřebuji zjistit ty vektory a, b. Proč je to důležitý? Vzpomínáte si, jak jsme si na začátku říkali o souřadnicových soustavách? Tak časem někdy ve vysokoškolské lineární algebře budete řešit věci, jakože uh, budete převádět z jedné báze vektorového prostoru do jiné. V podstatě budete vyjadřovat uh, vektor, který, má, který je vyjádřený v nějaké soustavě vstažné, v nějaké souřadnicové soustavě, nebo Potažmu, jak se tomu říká, v nějaké bázi, pomocí jiné báze. A to je přesně ono. Tyhle, ty, tyhle ty koeficienty jsou vlastně složky toho vektoru U v bázi vektorů V a 2 V. Teďko vám to pravděpodobně ještě nebude dávat smysl, ale do budoucna hrozně moc. Jo? A probírám tohle velmi detailně ve svém kurzu Lineární algebra 2. Je to kurz pro vysokoškoláky. Tak. Pro nás to zatím bude jako, jako, trošku jako cvičeníčko a uvidíte, že to povede na řešení nějaké soustavy soustavy rovnic. Jo. Přátelé, tady je to úplně triviální, teda ne triviální lineární kombinace, triviální, teď je to jako, jako jednoduchý, je to hrozně jednoduchý. Proč? Protože já jsem si to udělal tak, aby tento vektor byl pouhým sečtením těchto těch dvou. Hele, 3 plus 2 je 5 a 2 plus 5 je 7. To znamená, já můžu ten vektor U napsat jako 1 krát vektor V plus 1 krát vektor 2TV. A je to krásně vidět, jo? No jo, ale co když to není takhle krásně vidět? Co když, ten, co, když to je trošku jako složitější? Jo? Tak se na to hnedka podíváme. Tak, budeme to muset řešit pomocí soustavy rovnic. Dobře, takže chceme vyjádřit vektor U jako, jako lineární kombinaci nějakých jiných vektorů. A jak to uděláme? Hele, uděláme, ať tady nemusím všechno hrozně maz, mazat, jenom tady trošičku pozměním ty souřadnice. Jo? Tak semhle třeba dám jedničku a semhle dám třeba trojku. A pojďme, jestli si s tím poradíme. Jo? Takže chci napsat účko jako a krát v plus b krát 2 TB. No tak si, to, tak si to teď napíšu v těch složkách, to znamená účko je 5, 7, se má rovnat a krát vektor v, to je vektor 1, 2, plus b krát vektor 2tv, to znamená 2, 3. Jo? Mám to tady napsané a teď potřebuji zjistit, jaký má být to a, b. Jak se sčítají vektory? Jak se, dělá, jak se sčítají a násobí vektory? No, vynásobí se každé, násobení je tak, vynásobím každou složku a sčítám to po složkách, že jo? To znamená, tahle ta pětka se musí rovnat a krát 1 plus b krát 2, jo? Takže já to teďko rozepíšu. První složka mi dá první rovnici. Vlevo budu mít pětku a vpravo budu mít ačko, 1 krát a, plus b krát 2, jo. Ještě kdybych to chtěl jako hodně, hodně jako Rozepsat, jo. Tak bych tuhle tu rovnici mohl přepsat takhle. Hele. 5, 7 rovná se. Uh, co tady mám? A. plus, dv, uh, Ne, plus. Čárka, že jo. Uh, druhá složka. A a 2a. Plus 2b, 3b, že jo. 2b, 3b, jo. B 2 jsou 2B, B, B 3 jsou 3B. A teď, kdybych sečetl tyhle ty dva vektory, tak co tady dostanu? Dostanu tady A plus 2B, sčítám první složky, že jo? Vektory se sčítají po složkách, to znamená první složka s první složkou, druhá složka s druhou složkou. složkou, ne složkou. 2A plus 3B, jo? A to se má rovnat vektoru 5, 7. Jo? A vidíte, že mi z toho tady pro první složku vychází rovnice 5 se rovná a plus 2b. 5 se rovná a plus 2b. Já jsem to tady napsal rovnou. Jo? Já jsem říkal, 5 je součet prvních složek, to znamená a plus 2b. A teď bych napsal druhá složka, že mi dá rovnici 7 se rovná 2a plus 3b. Jo? A nebo bych se na to mohl podívat tadyhle. OK, Hele, 7 musí být tohle. A mám soustavu dvou rovnic, od dvou neznámých, kterou vyřeším s troškou že jo, nějakého matematického tady počínání a, a vyřeším a dostanu Ačko B. -čko. A jakmile mám Ačko B, -čko, tak znám ty koeficienty, ty lineární kombinace a můžu říct, že třeba vektor U je, minus 1 krát V plus 3 krát 2 V. Uvidíme, co nám to vyjde. Tak. Potřebuji vyřešit tuto, tu soustavu, zbavím se Aček tu rovnici vynásobím minus dvěma a přičtují k týddle. Jo tím ta mi tady, tady zhnnou minus 2A a až to sečtu s těma dvěma a tak to, tak se to vynuluje, nebo vy, vy vyruší se ta bučtou sety áčka. Takže minus 2krát 5 je- 10 minus 2A minus se rovná- 2A,- 2krát 2b jsou Min 4B. Tak. Tu druhou jenom opíšu. 7 rovná se 2a plus 3b. A teď je v obě dvě ty rovnice sečtu. Jo? Mohl jsem to udělat samozřejmě v tom jednom kroku. Jo? Mohl jsem si říct minus 10 plus 7 je minus 3. Jo? Minus 10 plus 7 je minus 3. Rovná se minus 2a plus 2a je nic. Proto jsme to dělali, abychom se toho ačka zbavili. Minus 4b plus 3b je minus b. Hele, ono to fakt vyjde B trojka, jo. No tak to je vtipný, to jsem fakt nevěděl. Takže B je 3. A kolik je Ačko? Dopočítáme Ačko. Z nějaký rovnice, třeba z týdle. Jo. Hej, tak tohle vypadá jako úplně totální fake teďko. To je fakt vtipný. Takže opravdu Ačko vyjde minus 1, nebo jsem slepej? 5 rovná se minus uh, 2. 5 rovná se A plus 2B. A plus 2B je 6, že jo. Tak, tohle je, dvojka, kterou jsem tady napsal, to není dvojka, to je Ačko, jo. Tak, Ačko, takže Ačko je minus 1. Jo, tak to je vtipný. Přátelé, přísám že jsem si to nepočítal dopředu, tenhle je příklad. Že to, se jsem jenom střel od boku. No, hele, jaká, je, jak, jaká je šance? Jaká je šance, že střelím od boku nějaký dvě čísla a ono to vyjde? No jo, ono to fakt je takhle. minus 1 krát plus 3 krát tohle, to je minus 1 plus 6 je 5, minus 2 plus 9 je 7. To je super. Tak jo, takže ty koeficienty, ty lineární kombinace, jsou minus 1 a 3. Jo, super. Takže můžeme napsat, že vektor u se rovná minus vektor v, neboli minus 1 krát vektor v, plus třikrát vektor 2 tv A našli jsme U jakožto lineární kombinaci těchto dvou. Jo? A pokud jste teď zdál už jako ve svém jak vzdělávání v oblasti lineární algebry a tak dále, tak pokud by Nás, pokud začínáte s analytickou geometrií, tak teď to, co teďko řeknu, vůbec se netrapte s tím, že byste tomu třeba nerozuměli nebo že nevíte, o čem mluvím. Jo? Ale pokud už něco víte o vektorových prostorech, tak to je taková jenom jako třešnička. Právě jsme vyjádřili vektor U v bázi vektorů V a dvojité V. Složky vektoru U v bázi V dvojité V, já to napíšu takhle jako V dvojité V, jsou mínus jednička a trojka, protože jsou to ty koeficienty, ty lineární kombinace. Jo? Říkám, pokud se analytickou geometrií nic jako začínáte, tak úplně zapomeňte, že jsem teď něco řekl. To jsem tady jako, jako dál pro lidi, kteří už jsou hodně, hodně, hodně daleko napřed. Jo? Tak, aby z toho taky něco měli, když tady koukají na, na video o lineární kombinaci. Tak jo, přátelé, ať, abych to shrnul. Když mám nějaký vektor a chci ho vyjádřit jako lineární kombinaci jiných vektorů, tak si prostě napíšu ten vektor, že to je A krát ten jeden plus B krát ten druhý, jo, a vyřeším soustavu rovnic, která mi z toho vyleze. Teďko, otázka zní, jo, jestli mám dost času, už moc ne, tak musím, musím zrychlit. Uh, <laughs> otázka zní, lze to vždycky udělat? Ne, nelze. Může to být tak, že ty vektory, že ten vektor nejde napsat jako lineární kombinace těchto dvou. Může se to stát. A jak by se to dělalo, kdybychom měli třísložkový vektory? No, měl bych tři rovnice, protože bych potřeboval pravděpodobně, nebo takhle, záleží na tom, kolik máte samozřejmě těch, těch vektorů, ze kterých vyrábíte tu lineární kombinaci, ale pokud bych měl účko trojsložkový a pak bych měl V, dvojité V a třeba Z, no tak bych měl A krát V plus B krát dvojité v plus C krát Z a vylezly by mi z toho tři rovnice pro tři neznámé ABC, jo, pro ty koeficienty. No, jak jo, super. Přátelé, v příštím videu se podíváme na to, jak to vypadá, když ta lineární kombinace nelze napsat a trošku si povíme o tom, co to znamená. Děkuji vám, mějte se krásně, uvidíme se příště. Čau.